30 km západně od Plzně se nachází město Kladruby, kde hospodaří zemědělská společnost ZEVIP. 1. července roku 2022 jsem společnosti ZEVIP Kladruby dodal jejich objednaný multifunkční překládací vůz Perard Interbene 38. Tento velký, takzvaně 33-tunový překládák, pracuje v agregaci s traktorem John Deere 7310R. Hlavní náplní práce Perarda je obsluha kombajnů, plnění secích strojů, popřípadě rozmetadel hnojiv a přeprava sypkých materiálů. Na žně v ZEVIPu Kladruby se můžeme těšit v nějakém příštím videu. Teď se podíváme na další využití Perarda v podniku. Tohle video je ukázka, jak je možné používat multifunkční překládací vůz Perard a jaké rezervy mohou být při setí a celkově výkonu secích strojů. Podobně jako u kombajnu jde o to minimalizovat neproduktivní časy na minimum a využívat potenciál strojů. Stejně jako při sklizni úrody, je i při setí nové úrody zapotřebí využít ideální podmínky a práci udělat co nejrychleji a v té nejvyšší kvalitě. Bonusem je snížení nákladů a fyzické usnadnění práce. Pojďme se tedy podívat, jak může takové setí vypadat. Ještě než proběhne údržba traktoru a příprava secího stroje na výjezd, začneme ráno naplněním osiva do Perarda. V našem případě máme nachystáno 31 vaků ozimé pšenice od rudy Sacramento. Jeden vak má v sobě 600 kg osiva. Manipulátor vezme vždy dva vaky a obsluha v překládacím voze je nechá vysypat. Celá tato akce nám zabere 41 minut práce. V Perardu máme tedy naloženou zásobu 18 600 kg osiva. Máme za úkol nastavit výsevek 150 kg na hektar, tedy Perard na pole přiveze zásobu osiva na 124 hektarů. Máme naloženo a na pole právě teď odjíždí zásoba z 18,6 tuny osiva, což vyjde na celý den práce, respektive na zmiňovaných 124 hektarů. Tedy není nutné se několikrát denně vracet na farmu, jezdit sem a tam, spotřebovávat naftu a ztrácet čas nakládkami. Na poli nám pracuje velký secí stroj Horsch Pronto 9DC, tedy pracovní záběr 9 metrů a dvoukomorový zásobník s celkovým objemem 5000 litrů. Sejeme ozimou pšenici s výsevkem 150 kg na hektar. Objemovka této odrůdy osiva je 790 gramů, tedy zásobník secího stroje by měl pojmout 3950 kg osiva. Pokud bychom nakládali osivo tradičně v Big Bag vacích, musel by z manipulátor vzít dva vaky na jedno plnění, poté jet k vleku, nabrat další dva vaky a zase znova. Celkem by se tedy musel otočit třikrát. Dokážeme si představit, kolik času by plnění s manipulátorem a vaky trvalo minut. Ze zkušeností by takové tradiční plnění bez pochyby zabralo víc jak 10 minut. Od roku 2015, kdy se můj život začal točit kolem překládacích vozů a českým zemědělcům jsem dodal první Perardy, již od tohoto roku používají někteří zemědělci Perarda také k návozu osiv a plnění secích strojů. A to pravidelně, každou jarní i podzimní sezónu. Máme tedy velkou spoustu zkušeností a doposud nebyl problém s otěrem mořidla,
poškozením osiva či celkově kvality vzcházení a zdraví porostů po vzejití. Čím déle nám tradičním způsobem trvá naplnit secí stroj a v porovnání čím rychleji naplníme osivo sperárdem, tím rapidnější jsou denní nárůsty výkonů secích strojů. Spousta českých zemědělců zkrátila plnění secího stroje na takovou míru, že díky perárdu je denní nárůst výkonu secího stroje o plus 40% hektarů za den navíc. Tedy třeba z 50 hektarů je nyní standard 70 hektarů za den. A to jenom tím, že jsme snížili neproduktivní čas secího stroje a využili potenciál secí linky na maximum pouhým zrychlením a pro obsluhy absolutním zjednodušením práce plnění secích strojů. Plný zásobník, téměř 4 tuny osiva, čas plnění pouhé 2 minuty a 7 sekund. Otáčky vývodového hřídele snížené na 540 za minutu a volnoběh motoru. Pokud bychom tomu takzvaně trochu šlápli, ze zkušenosti vím, že bychom se zcela bezpečně dostali na pouhou 1 minutu a 30 sekund. Abychom s perárdem mohli plnit osiva, není nutná žádná montáž či úprava vozu. Tady vidíme, že na výsypné koncovce je uchycen usměrňovač toku osiva, což je to nejmenší a nic dalšího prakticky není potřeba. Perárd rychle, jednoduše a bez velké dřiny naplnil osivo a secí souprava míří zpět do záběru. Perárd popojíždí o několik stovek metrů dál, kde počká na další plnění. Standardní délka překládacího šneku umožňuje bezpečný dosah do 8-metrového secího stroje. Zevip Kladruby si objednal perárda s prodloužením komínu o plus 50 cm, což umožňuje dosah až do tohoto velkého 9-metrového secího stroje. A jak vidíme v obou případech, oba to zvládnou i s rezervou či bezpečnostní mezerou mezi oběma stroji. Pokud bychom plnili větší secí stroj, třeba 12 metrů, s perárdem se postavíme napříč a plníme jej z této pozice. Takhle probíhá návoz a plnění osiva s perárdem. Nasadit překládací vůz k secímu stroji je věc názoru každého z nás. Je to totiž věc, která není tak běžná, neboť jsme spíše zvyklí plnit secí stroj manipulátorem z vaky, popřípadě jiným způsobem. Tohle video je ukázka, jak to celé může prakticky probíhat. První majitelé překládacích vozů Perárd takto plní secí stroje již od roku 2015, a to běžně každou jarní i podzimní sezónu. Rychlým naplněním osiva do secího stroje minimalizujeme neproduktivní časy sečky, zaviněné s dlouhavým plněním, což je obecně to největší omezení denních výkonů. Je jedno, zda má secí stroj 4 nebo 12 metrů závěr. Jde o to, jak dlouho trvá naplnit secí stroj běžným způsobem a jak díky perárdu dokážeme úměrně tomu zrychlit plnění. Třeba v tomto případě jsme se, jednoduše řečeno, dostali z 10 minut na pouhé 2 minuty plnění osiva. Celé plnění secího stroje je přitom absolutně jednoduchá práce. Ráno si naložíme osivo do překládacího vozu a tím končí jakákoliv další fyzická práce a námaha. Neméně důležité je, že tímto způsobem snižujeme utužení půdy a poježděnou plochu způsobenou plněním. Pokud s perárdem budeme při plnění osiva stát na polní cestě, k utužení půdy prakticky vůbec nedojde. Posláním tohoto způsobu setí a plnění osiva je skutečné využití potenciálu strojů, snížení neproduktivních časů, minimální, spíše žádné utužení půdy a přitom všem absolutní zjednodušení a usnadnění práce.